Sandra Procházková. Pokoj vám. Kapitola 0. Zpráva. Zabili jste nás. Zabili jste naše děti. Získali jste, co jste chtěli. Ale vyhlazení je úspěšné jen tehdy, pokud se zbavíte opravdu všech. Do jednoho. Udělali jste chybu. A ta chyba jsem já. Píši vám, abyste to věděli. A taky vězte, že pokud tu chybu nenapravíte, postarám se o to, abyste zaplatili. Kapitola 1. Rutinní mise. Vždycky to probíhalo stejně. Do systému se nahrály aktuální objednávky, v šatně trocha unaveného humoru mezi kolegy, výstupní kontrola výstroje, identifikace čipů a jede se. Dříve to bývalo stresující. Člověk trnul, jestli je výstroj opravdu v pořádku, nebo jestli náhodou není v objednávkách chyba. Mezi novými kolegy pořád kolovaly storky o tom, jak byly výsadky omylem poslány na místa, kde je čekal okamžitý výmaz z databáze. Tak se tomu říkalo. Výmaz z databáze. Konec kariéry. Odhlášení z newsletteru s názvem Život. Dnes byl tenhle job rutinou. Přestože výsadkáře vysílali pouze na mise, které z různých důvodů nemohli vykonat roboti, nešlo o žádné vzrušující akce. Po pár týdnech začaly jednotlivé lokality i úkoly splývat a největším vzrušením bylo nečekané zpoždění letu nebo o pár minut delší údržba výstroje. Kde dneska začínáme? Zeptala se Jovis. Její lesklé měděné mikádo mělo tak dokonalý tvar, jako by ho ráno vytiskla na 3D tiskárně. Každý našel smysl své existence v něčem jiném. Až na ty, kteří ho zatím pořád hledali. Mikos uhnul očima k displeji na předloktí. 3. kvadrant. Nějaký opuštěný školní komplex. Mikos si od rána zpíval nějakou melodii. Pravděpodobně šlo o kousek vintage songu, který si včera pustil ke cvičení. Představoval si, jaké to asi bylo chodit na koncerty. Dorazit spolu s hromadou dalších lidí pod pódium, na kterém vystoupili v reálném čase reální muzikanti. Reálné zážitky obecně byly dneska nedostatkovým zbožím. Hudba byla už spoustu generací jen pouhými jedničkami a nulami. Odrazem něčeho mrtvého, co dávno vyčpělo. Z jaké doby? Zeptala se kolegyně, ale bylo evidentní, že jí to vlastně nezajímá. 5. meziválečné období, někdy ke konci podle všeho, vyčetl Mikos z poznámek k misi a spustil ruku s displejem zpátky do klína. Nehodlal pokračovat v konverzaci, o kterou neměla zájem ani jedna strana. Mlčet ze zvyku je pohodlnější, než mluvit z povinnosti. Mikos už dlouho jel na autopilota. Připadal si robotičtěji než průměrný android. Vlastně na tom byl ještě hůř. Byl součástí elitní menšiny biologických lidí, ale nečerpal z toho žádné výhody. Kdyby byl robot, byl by spokojenější, protože by mu všechno bylo u prdele. Školní komplex, zopakovala Jovis stále zcela bez výrazu. To bude zase nuda. Měla jsem zůstat u pilotu. Ale to jsem si myslela, že sedět pořád jenom na zadku u řídící desky je moc monotónní. Piloti v éře autonomních plavidel? Podivil se Mikos proti své vůli, protože nečekal, že by ho mohla Jovis něčím zaujmout. Pokrčila rameny a udělala tu otravnou věc z koutky úst, kdy chvíli vypadala, jako že se rozbrečí, ale pak z toho byl jen divný klaunský šklep. Některé mise vyžadujou, aby tam dřepěl člověk s pilotním výcvikem, pro případ, že se něco podělá a bude třeba ruční řízení. Stalo se to někdy? Zajímal se Mikos, ale radši se na ní už nedíval, protože její mimiku nezvládal. Nevím o tom. Byla to děsná nuda. Všechno je příšerná nuda. Školní komplex ujde, ale příště bych bral zábavní park. Zavísko jejich nový kolega, jehož jméno si zatím nikdo nepamatoval. Zněl tak nadšeně, až to Mikose otrávilo.
Kapitola 2. Zpráva. Vezmu vám všechno. Ne proto, že to chci pro sebe, ale čistě pro potěšení z vaší bolesti a bezmoci. Nudím se. A jediné, co dokáže vzbudit můj zájem, jste vy. Naše společná minulost, kterou potřebujeme uzavřít. Brzy. Čekám na vás. Kapitola 3. Mise. Vždycky to probíhalo stejně. Rozdělí si objekt, zkontrolují funkčnost komunikátorů a jdou si po svých. Dělají svou práci. Pak se zase sejdou, nastoupí do lodi a vysmahnou na další štaci, nebo ideálně zpět na základnu, protože mají ten den padla. Mikos zjistil, že když se soustředí na svoji písničku, je pak méně nasraný. Vlastně bylo snadné přejít do mechanického módu. Krok za krokem blíž konci. Předběžný průzkum před výstupem z lodi neodhalil žádnou toxicitu, takže si vystačí se základní uniformou a filtry. Byl rád, že se nemusí tahat s dalšími 10 kily navíc. Šel nerozpoznatelnou změtí sutin a prachu. Čidla nezachytávala žádnou aktivitu, což bylo nestandardní, ale naštěstí nebylo na Mikosovi, aby to řešil. Pod nohama cítil tvrdý podklad, zřejmě beton. Zamířil do napůl zříceného výklenku z boku majestátní budovy, asi největší z celého komplexu. Někdejší hlavní vchod použít nemohl, protože se propadl do suterénu a zanechal po sobě jen 2 pilíře zdobené drobnými plátky zvláštních tvarů. Miko se zarazilo, když od těch 2 kusů opracovaného kamene nemohl odtrhnout oči. Pod žebry se mu začal rozlévat zvláštní pocit tepla a smutku. Uvědomil si, že nikdy neviděl na vlastní oči ani sochu, ani to, čemu archivy říkali architektura. Když pilíře z boku míjel, aby se mohl výklenkem protáhnout dovnitř budovy, naposledy si je prohlédl. Ty plátky zvláštních tvarů byly listy. Další věc, kterou znal jen z displeje encyklopedií. Jakmile se napůl nasoukal mezi sutiny výklenku, v odposlechu se ozvala věta, kterou za roky služby slyšel teprve podruhé. Robotický hlas monotónně pronesl. Spojení se členy týmu bylo ztraceno. Vaše komunikace bude zaznamenána do paměti a odeslána, jakmile dojde k obnovení spojení. Mikos stejně nepředpokládal, že by kolegům měl co říct a rozhodně nechtěl poslouchat jejich keci. Tahle prastará budova mu svými tlustými zdmi darovala minimálně půl hodiny klidu. Byl jí vděčný a na vteřinu ho napadlo, že tady zůstane. Nepředpokládal, že by ho zrovna Jovis a mladej, kdo ví, jak dlouho hledali. Na to jsou všichni už moc. Moc nebo málo? Mikos se ztratil v myšlenkách. Vstupní hala, do které se mu povedlo dostat, vypadala v mihotavém světle svítilny poklidně, jako by nebyla nenávratně zničená, ale jen spala a čekala na jaro. Mikos zkontroloval displej na předloktí. Pořád žádný signál. Zapnul tedy offline skenování a začal načítat všechno okolo. Systém mu hned připomněl, že by měl přidat svůj komentář, jak vyžadoval protokol v případě průzkumu offline. Tak jo, máte to mít. Usmál se a nasadil dramatický tón. První část prvního kvadrantu. Zdá se mi to nebo vidím? Ano, naprosto jistě vidím. Dramatickou pauzu zakončil výkřikem. Úplné hovno! Z haly vedlo několik dveří, se kterými nešlo hnout. Oproti tomu široké schodiště do patra vypadalo zcela neporušeně. Mikos se zasmál. Vyjebávání s offline záznamem, který stejně nikdo nikdy neposlouchá, ho bavilo čím dál víc. Vyrážím do patra, zašeptal do mikrofonu, jako by šlo o něco nesmírně napínavého. Třeba mě tam čeká střešní bar. Zavísko teatrálně a vyrazil.
Mikosovy kroky zněly v rozlehlém prostoru haly jako výstřely. Schody překvapivě nebyly z betonu ani kovu, ale opět z kamene. Mikos takový šutr nikdy neviděl. Mléčně bílý s tmavými žilkami, tvrdý a lesklý, jako by to byl živý tvor a ne tisíce let stará hornina. Po cestě jsem moc nepřemýšlel nad tím, proč nebylo možné tuto lokalitu naskenovat a zkontrolovat na dálku jako 99% známého vesmíru. Nebyla tu žádná elektronika, stroje ani zdroje energie. Čidla na Mikosově kombinéze mlčela od chvíle, co je zapnou při odchodu z lodi. Žádný pohyb, naprosto plochá křivka znuděně poblikávající do šera. Já ti rozumím, zašeptal k displeji. Linie tvořená jedovatě zelenými pixely dál netečně tekla do nekonečna hrany displeje. Miko se napadlo, kde je jeho vlastní hrana. A jestli pixely, které dotečou nakonec, se zase objeví na začátku, nebo zmizí navždy. Schodiště se stáčelo doleva a doprava, ale pravá strana se v kuželu Mikosova světla zdála méně nadějná na další postup. Jak se přibližoval konci schodů, cítil jemný závan. Na chvíli se do něj opřel, jako by chtěl Mikose obejmout. Část prvního patra bude asi zřícená, stejně jako většina komplexu. Posledních pár kroků. Mikosovi přišlo zvláštní, že stále nechytá signál svých dvou nemožných kolegů ani hlavní vysílač z lodi. Vzduch zvenčí sahal Mikosovi na tvář chladnými prsty, až ho začala brnět kůže. Jako by se s tím místem na chvíli na sebe naladili. Nezdálo se, že tohle místo je něčím výjimečné. Teda kromě toho, že je zvláštním, smutným způsobem krásné. Ale v technickém smyslu na něm nebylo nic speciálního. Mikos se rozhlédl po napůl zborceném komplexu. Na chvíli zalitoval, že má helmu a dýchá vzduch z vlastní zásob. Měl chuť zjistit, jak tohle místo voní, možná i jak chutná. Vypadalo jako oživlá knížka, jako svět, který už neměl existovat. Mikos stále cítil brnění pod kůží. Že by mu docházel vzduch? Radši by sebou měl hodit. Povzdychl si, protáhl záda a rozhodl se svůj výlet ukončit. Do několika tvrzených kontejnerů odebral náhodné vzorky, z nichž chytřejší a lépe postavení lidé zkusí zjistit, co to tady sakra je. Že k tomu nemůžeme. Kapitola 4. Zpráva. Tak to začíná. Kapitola 5. Po misi. Vždycky to probíhalo stejně. Dekontaminace, odevzdání výstroje servisákům, hygiena a pak papírování. Nahrát hlášení do správných složek, odevzdat vzorky a pak volitelný program. Buď šlo využít nějakého relaxačního zařízení v areálu, najíst se, zacvičit si, nebo splnit některý z povinných úkolů, které ale neměly přesně daný termín. Mikos se rozhodl pro kombinaci. Odbude si povinnou měsíční lékařskou prohlídku a pak si zajde zaplavat. Jeho záda už nezvládají na hovno madraci a Mikosovo příšerné držení těla. Měl by je trochu rozmazlit. Možná si dá i masáž. Mechanickou, pochopitelně. Na biomasáž tady dosáhnou jen nejvyšší šarže. Prý si i mohou vybrat konkrétního maséra. Nebo masérku. Chodby, výtahy, zavřené dveře. To bylo velitelství v kostce. Mikos měl přístup jen do prvního levelu zabezpečení. Nejluxusnějším místem, kam jednou měsíčně zavítal, bylo lékařské křídlo. Vzdušné, světlé křídlo, plné pečlivě vyladěného světla s hřejivě oranžovým tónem, která Miko se vždycky přesvědčil o tom, že je mu teplo a je hned zdravější, než byl před minutou na chodbě plné namodralého světla zářivek. Dobrej, pozdravil ústupní přepážky. Zvykl si neosobní obrazovku se skenerem zdravit, i když na to program nikdy nezareagoval.
Doktor Chan bude mít za 3 minuty a 37 vteřin volno. Dveře na konci dlouhé chodby se rozblikaly a objevila se na nich projekce odpočtu času. Mikos to dobře znal. Jakmile odpočet dosáhne 0, dveře se odemknou a on bude moci vstoupit, jakmile ověří svou totožnost. Někdy myslel na to, jestli tihle vysoce postavení lidé jako doktor Chan vůbec potkávají někoho náhodou. Teda někoho mimo své kruhy. Jejich život je od Mikosovy sorty oddělen důmyslnými hradbami zvyků a protokolů, které minimalizují riziko kontaminace obyčejností. Odpočet se plazil k 0 kolem 2. minuty, když si Mikos všiml, že jsou prosklené stěny přední ordinace netradičně průhledné. Obvykle byly mléčně neprostupné. Doktor Chan se zrovna věnoval jeho mladému kolegovi z dnešní mise. Zapisoval do tabletu nějaké poznámky, zatímco se pacient oblékal. Jak se ten poděsí jmenuje? Mikos si to pořád nedokázal vybavit. Přesto mu přes sklo mávnul na pozdrav a usmál se. Být přátelský je přece vždycky lepší než opak. Upřímný bude, až ho mládě něčím vytočí. Příležitostí určitě bude dost, pokud zůstanou v jedné jednotce. Mladík se na Mikose usmál nazpátek, pak se otočil zpět k doktorovi a vrazil mu palec do oka. Mikos zamrkal. Jeho mladý kolega právě jedním plynulým pohybem vrazil palec do oční jamky slovutného doktora Chána. Mikos byl úplně strnulý šokem. Stál s rukama přitisknutýma na skle a zíral na scénu uvnitř, jako by to bylo nějaké podivné cvičení, o kterému mu nikdo neřekl. Mladík ochromeného doktora chytil pevně za rameno, sebral z vyšetřovacího stolku nějaký podlouhlý nástroj a naklonil se k oběti tak blízko, jak to šlo. Něco mu řekl, to bylo zřejmé, i když Mikos neslyšel ani slovo. Byl za tu dokonalou zvukovou izolaci rád, protože v zápětí mladík zabodl nástroj do doktorova krku a odstrčil ho od sebe jako něco, co se právě stalo naprosto bezcenným. Dveře opodál hlasitě píply. Odpočet dosáhl 0. Mikos začal panikařit. Najednou se nemohl ani pohnout a bojoval s každým nádechem. Netušil, jestli může dveře zvenku zamknout. Všechno bylo zautomatizované a nikdo se neobtěžoval s tím, aby zaměstnance seznámil s pokročilými protokoly. Radan! Jméno se Mikosovi zjevilo ve splašené mysli jako Fata Morgana. Radan, který si nechává říkat Radis. Ovšem nezdálo se, že by to na této situaci něco měnilo. Radis má volnou cestu ven. Neozýval se žádný alarm, o napadení se tak ještě nevědělo. Mikos začal hledat něco jako nouzové tlačítko. Bylo mu jedno, jestli půjde o požární poplach nebo cokoliv jiného, co rychle přiláká nějakou pomoc. Jenže bylo pozdě. Dveře se otevřely a z nich pomalu vyšel Radis. Celou pravou stranu těla měl od krve. Poškrábal se na čele v místě, kde už ho hnědnoucí tekutina začala svědět a zase se usmál. Můžeš dovnitř, řekl Mikosovi vesele. My už jsme hotoví. Pak konsternovanému kolegovi ukázal palec nahoru. Palec, který před pár okamžiky zanořil do doktorova oka. A zamířil k východu z idylicky nasvíceného lékařského křídla. Kapitola 6. Zpráva. Selhali jste v mnoha věcech. Nebudu ztrácet váš drahocenný čas pokusem o plný výčet. Zmíním jedno selhání, které mi pomohlo uskutečnit můj plán. Mysleli jste si, že o nás víte všechno, co jsme se díky svým výjimečným schopnostem naučili a jak tyto nové dovednosti používáme? Arogance těch, kteří jsou příliš dlouho na vrcholu, bývá zdrojem jejich nevyhnutelného pádu. Kapitola 7. Vyšetřování. Vyšetřovatel se na Mikose vůbec nedíval. Hleděl do obrazovky svého tabletu a něco si na něm posouval.
Byl to už třetí člověk, který chtěl vědět každý detail o tom, co se stalo na ošetřovně. Ptal se na Radise, ale nikdo mu neodpověděl. Vlastně ani nedali najevo, že by otázky zaznamenali. Miko se štvalo, že se všichni ti veledůležití čmuchalové ptají pořád na totéž, jako by jen opakovali body protokolu, aniž by jim docházelo, proč vlastně tady jsou a co vyšetřují. Pak ale padla otázka, která zatím nezazněla, a Miko vycítil, že má zvláštní důležitost. Kde je vaše kolegyně Jovis? Kapitola 8. Zpráva. Naše dcery a syny nám už nic nevrátí. Ne docela. Ale výhodou našeho druhu je, že přestože pocházíme z biologické matérie, na rozdíl od vás lidí nejsme jejími otroky. Utrpení, kterému jste nás vystavili, nám přineslo možnosti. Tvrdě jsme za ně zaplatili a já jsem tady, aby vám byl vystaven účet. Kapitola 9. Jovis. Mladej a Mikos vystoupili se svýma krámama, jen co se uvolnily pojistky jejich bezpečnostních postrojů. Jovis se vyprostila z pásu velmi pomalu, jako by se soustředila na sebe menší pohyb. Vstala, ale kufřík se vzorky nechala ležet. Místo toho zcela bezmyšlenkovitě přešla k řídící desce lodi a zmáčkla sérii tlačítek. Pak se posadila na sedadlo pilota a čekala. Ve tváři měla nezvykle uvolněný výraz. Žádné napětí kolem koutků úst, žádné vrásky mezi obočím. Dokonce i krční páteř, která ji už roky přiváděla k šílenství, se rozvolnila a dovolila Jovis, aby si naplno pohověla v sedačce. Kapitola 10. Zpráva. Přijdete o své dcery a syny. Přijdete o svůj národ a všechno, co jste vybudovali na našich hrobech. Bezpečí pro vás skončilo. Vítejte v době neustálé nejistoty. V době boje všech proti všem. Kapitola 11. Hledání. Mikos se nechápavě zavrtěl na nepohodlné židli. Bylo mu horko a připadalo mu, že zářivky nad ním jsou každým okamžikem níž. Místnost byla plná divného bzučení, jako by si různá vlnění z celého baráku dala sraz právě tady, aby si zapařila na Mikosův účet. Netuším, kde Jovis je. Jak jsem řekl, naposled jsem ji viděl v lodi, když jsme přistáli. Vyšetřovatel chvilku uhnul pohledem a lehce naklonil hlavu na stranu. Mikosovi bylo jasné, že mu někdo právě mluví do odposlechu. Místnost doslova vibrovala jako mechanický úl, který každou chvíli vybuchne. Jak na vás působila? Ta otázka Mikose zmátla. Co tihle kravaťáci, kdo ví odkud, vůbec vědí o Jovis? Byla divná. Pravděpodobně už od narození. Jak by mohl poznat, že je s ní něco v nepořádku? Normálně. Ona je dost specifická osobnost. Jeho odpověď nikoho neohromila. Musel působit jako totální blb. Nic neví, ničeho si nevšiml, vůbec netuší, co se kurva okolo děje. A je to naprostá pravda. To, co viděl na ošetřovně, ještě pořád nespracoval. Bylo to jako něco odporného, co na něj vyskočilo ve spemu a co rychle zavřel a smazal. Vyšetřovatel se postavil, sebral ze stolu tablet a zamířil z místnosti. Dveře zůstaly otevřené. Mikos nechápal. Má zůstat sedět a čekat na pokyn? Chtěl odsud pryč, vypadnout daleko od zářivek a nepohodlné židle. A hlavně, co nejdál od budovy, kde viděl svého mladinkého kolegu surově zabít jinou lidskou bytost. Řekl si, že napočítá do 100 a pokud nikdo nepřijde, půjde si po svých. Když byl u čísla 73, vešla dovnitř žena v uniformě medika. Máte nařízenou zevrubnou prohlídku, pak můžete jít, řekl mu znuděným hlasem.
Věděla, co se stalo jejímu nadřízenému. Jak by to mohla nevědět? Pak Mikosovi došlo, že medička je android. Proto je naprosto v pohodě a ani se nebojí, že by jí Mikos ublížil. Po analýze všech možných tělních tekutin a funkcí jen pokývala hlavou a propustila ho. Při odchodu Mikose z dálky sledoval asi tucet lidí v přiměřeně drahých oblecích. Šéfové centrály. Ne tak mocní jako opravdoví šéfové, ale rozhodně astronomicky vysoko ve srovnání s Mikosem. Měl chuť jim zamávat a zašklebit se, ale pak si vzpomněl na to, co ten den zažil a toužil jen potichu a soukromí své domácí koje. Kapitola 12. Zpráva. Brzy se uvidíme. Kapitola 13. Opravy. Když Mikos došel skoro až k východu z komplexu, uviděl před sebou Jovis. Nevěděl proč, ale naprosto ho to vyděsilo. Stála proti němu, ani nevěděl, kam měla namířeno. Možná tam prostě stála a čekala právě na něj. Ta představa mu stěžkla v žaludku. Co tady děláš? Zeptal se nakonec, aniž by k ní udělal jediný krok. Čekám na vyšetřovatele. Odpověděla klidně, skoro až znuděně. Poslali mi memo, že mě chtějí vyslechnout. Prý něco s doktorem. Nevím, co to má společného se mnou. Nebyla jsem u něj aspoň 3 týdny. Mikos zkusil polknout, ale pořád mu bylo tak horko, že se mu jazyk prostě jen přilepil na horní patro. Buď ráda. Co tě vlastně zdrželo? Loď. Všimla jsem si divného zvuku jednoho z motorů. Počkala jsem na mechaniky, aby to převzali a spravili. Zrovna to dodělávají. Mikos kývnul hlavou. Neměl na to co říct. Myšlenkami byl už stejně jinde. Pak ale přeci jen přišel na něco, co ho pálilo víc než horko a dehydratace ze stresu. Jovis, jak dobře si znala Radise? Koho? Z jejího klasicky zmateného výrazu bylo evidentní, že nic nehraje. To ucho, co k nám přiřadili do jednotky. Jo, tenhle. Myslela jsem, že se jmenuje Roman. No, to je jedno. Nic o něm nevím. Jednou ráno po cestě k lodi mi něco povídal o své matce. Nebo tetě? Už si to nevybavuju. Přijde mi dost jednoduchý, ale třeba je to jen tím, že ho neznám. Mikosovi cuklo ve tváři. No, já o něm vlastně taky moc nevím. Přešlápl a otřel si spocené dlaně do kalhot. Pak ze sebe překotně vysypal. Před chvílí zabil doktora Čána. Jovis vykulila oči a otevřela pusu. Vypadala jako animovaná postavička. Cože? To je nějaká kravina. Vždyť je to ještě kluk. Proč by to dělal? Vím já? Celou šichtu se choval normálně, kroutila hlavou Jovis. Jo, já vím. Mikos si uvědomoval, že zní jako pitomec, ale co pak to v dané situaci nebylo pochopitelné? Kde je teď? Zeptala se Jovis. Netuším, ale asi ho zatkli. Určitě ho nenechali jen tak odejít. Jovis pokývala hlavou. Myslím, že jsem si nechala svůj pager v lodi, do háje už. Mikos se podíval na hodiny, ale hned zapomněl, kolik ukazovali. Doprovodíš mě tam? Vypálila Jovis a chytla ho křečovitě za ruku. Nepůjdu tam sama, když se tu může pohybovat vraždící maniak. Měl chutí poslat do háje. Nic jí nedlužil. To on byl konec konců svědkem toho masakru. O něj by se mělo pečovat. Ale to už ho táhla směrem k dokům. Kapitola 14. Zpráva. Můj čas brzy skončí. Ale vlastně ne tak docela. Nebudu, ale přetrvám. Nebudete o tom vědět, ale hluboko uvnitř vás se něco přepíše. Vaše vědomí je obdivuhodně slepé a rozhlíží se velmi pomalu.
Pokud mě stihnete objevit dřív, než dokončím poslední kapitolu přepisu, možná máte šanci pár kousků sutin zachránit. Ale na celkové vítězství bude stejně pozdě. Už teď je pozdě. Nikdy mě zcela nevymažete. Museli byste totiž smazat i sebe. Kapitola 15. Na jedné vlně. Jovis vešla do lodi a hledala kolem své sedačky. Mikos postával ve dveřích, přešlapoval a koukal na hodiny, aby dal jasně najevo, že tady nechce stvrdnout ani o vteřinu déle. Pomoz mi hledat, ať můžeme vypadnout, křikla na něj podrážděně odněkud zevnitř. Neochotně poslechl. Když vešel na palubu, přišlo mu divné, že slyší nebo spíš cítí pořád to bzučení. Přitom loď byla deaktivovaná. Tenhle den ho už neskutečně vytáčel. Chtěl domů, chtěl pryč. Byla jsi s ním i vzadu? Proč? Vyhrkl z prutka a ani se nesnažil skrývat podráždění. Ukazovala jsem mechanikům, odkud jsem slyšela ty divné zvuky. Nějaké vrčení nebo šum. Na chvíli se zastavila a přemýšlela. Možná jsem ho mimo děk odložila a zapomněla ho tam. Mikos zalezl až úplně k zadnímu panelu, ale musel si vytáhnout baterku, aby mohl prohlídnout podlahu a všechny kouty, kam mohl pager zapadnout. Když byl na kolenou ve tmě pod panelem, loď začala startovat. Co to do prdele děláš? Zařval a soukal se rychle zpátky na nohy. Jovis seděla na místě pro pilota, na místě, které se nepoužívalo. Sedni si a připoutej se. Bude lepší odletět co nejdřív. Mluvila stejně jako předtím. Unile, klidně. Mačkala tlačítka, tahala za páky a broukala si něco pod nosem. Vypadala naprosto spokojeně. Co? Co máš společného s vraždou doktora? Mikosova otázka zazněla do počínající symfonie motorů. Vůbec nic? Netuším, co a proč se mu stalo. Sedl si vedle ní na sedadlo, kde nikdy v životě neseděl. Neměl na to hodnost. Jestli jsi tak vyděšená z toho, že tě Radis taky zavraždí, tak si myslím, že to je trochu přehnané. Všechno bude v pořádku. Keci, oba to věděli. Ale Mikos netušil, co jiného říct ženské, která s ním hodlala odletět kdo ví kam, ve chvíli, kdy jsou podezřelí z vražedného spiknutí. Nemám strach z Romana, nebo jak se jmenuje. Proč teda letíme pryč? Budou si myslet, že s tím máme něco společného. Jovis se na něj podívala právě ve chvíli, kdy se loď dala do pohybu a rychle nabírala rychlost. Nebudou. Brzo si už nebudou myslet nic. Bzučení bylo najednou skoro příjemné, jako lo-fi hudba. Ticho, podkreslené tancem vlnění, trvalo nesnesitelně dlouho. Mikos nebyl nejbystřejší, ale věděl jedno. Začíná úplně nová kapitola jeho života. Najednou byl zvláštně klidný a rozbolavělé tělo se uvolnilo. Konečně se plně naladil. A ulevilo se mu. Jenže pořád nechápal to hlavní. Ale jak? Jovis pokrčila rameny. Netuším. Ale každý z nás už zprávu předal. Nemáme tu už co dělat. Vlastně jsme povýšili. Mikos se zasmál. Myslíš, že všechny tam dole čeká? No však víš, stejný osud jako doktora Čána? Asi je mi to jedno, řekla Jovis nezúčastněně a navolila cosi na jedné z obrazovek. Mikos přikývl. Zcela upřímně. Byl na tom úplně stejně. Myslel ale na to, jestli se někdy dozví, co zatím vším bylo. Kdo vytvořil ten podivně krásný, smutný komplex s pilíři a fantaskním kamením a proč to všechno muselo být zničeno? Ve své paměti to neměl. Ale to neznamenalo, že se k tomu časem nedostane. Podíval se na Jovis s jejím trhlým účesem a výrazem spokojené apatie. Nečekal by, že zrovna ona bude spojena s výrazným životním milníkem.
Možná se jejich cesty brzo rozejdou. Kdo ví? Tak, kam letíme? Zeptal se pilotky. Víš, že nevím, ale mám dojem, že nás čeká setkání se spoustou lidí. Tváří v tvář. Jasně, potřebujeme být všichni na jedné vlně, usmál se Mikos. Právě jste slyšeli povídku Pokoj vám od autorky Sandry Procházkové. Další zajímavou tvorbu najdete na kanále Podivné povídky na YouTube a Spotify. Děkujeme, že nás posloucháte.